Nebo si má taky. Jde to pokud zpátky, ne, vole. Nejsej, vole, nejsej. To bude smát. Tak každý jedno. Víš to ty? Vždycky. Ty smradný přidržky. Smedlý, dobrý. Smedlavá ryba. Já mám pamek smak. Máme rybu na pětí. Ryba na pět vlivče. Jelej. Kurá, to nejde pustat, ty vole. Nejde. Nejde ty mě napříč. Já mám teď dělat? Ty jsi podváděl, ale. Jako ne. Já ještě jednou to vyzkoušíme. A nesmí se. Jak už bábě hrámy. Krávo, ono to dáš. Máš to natočený. Teď kolik ty? Já už nevím, ne? Já už nemůžu. Ještě jednou, dělej. To se ušima nejde. To nejde, ty vole. Hej, že budou sype. Já to čím nechci. Tak taková ucpaná. Mi to škrábe docela. Moc hulíš. Ale šlo to, fakt to šlo. Jde to ušima, schválně, podívejte se. Ušima to nejde. Tak to by si musel zacpat nos. Vytlačí to, ale to stejně zdivá. Já nemůžu to zdivá, já to píká. Jestli víc. Já to natáhnu teďko nosem, já dojď dvacho. To by nám jedné pes. Počkej, ale musíš takhle koukej. A jde to ale moje všude. To jde. Taký vlog tam. Já jsem ti to okay, chtěla poslát. Takhle.